Dámy a pánové, čau čau ahoj, já vás vítám u dalšího dílu na hru Mafia 1 a je to třetí díl, dámy a páni, třetí díl, který vychází po strašně dlouhé době, nedokážete si představit, jak mi to strašně chybělo to natáčení, ale musel jsem s tím počkat, protože, no, já myslím, že to poznáte, já jenom zkontroluji, jestli nahrávám, ano, nahrávám a zvuk mi jede taky, takže já si myslím, že v pohodě, možná pak ho trošku zesilím ve finále, takže teď si myslím, že to bude v pohodě, asi jo, OK, tak jo, jdeme na to. Musel jsem, dámy a páni, si to tady nahrát znova všecko, protože mám nový počítač, ano, konečně lidi, takže kvalita už by měla být lepší, jak z mikrofonu trošku, tak i prostě z obrazu a tak dále a tak dále. Nahrajeme si to tady, kde jsme vlastně skončili minule, ve dvojce, a koukejte se. Morello mě chce opravdu pořádně nasrat, jenže já jsem klidný člověk. Jak se jmenuješ, chlapče? Thomas Angel. A rozhodl jsem se, že to s tebou zkusím, Tome. Mám rád nové tváře. Jsme tady taková velká rodina. Paulího sama už znáš? Tady Frank je jako moje pravá ruka a stará se o právní stránku naší věci. No a tamhle za barem to je Luigi. Tenhle podnik sice není žádný luxus, ale Luigi je výborný kuchař. Pauli tě později představí ještě Vincenzovi a Ralfovi. Je nás skutečně hodně, ale tohle ti zatím bude stačit. Teď mě ale poslouchej. Máme tady takových pár zásad. Nepleť se do cesty Poldum. Jsou na naší výplatní pásce, takže tě otravovat nebudou. Ale když jednoho dostaneš, půjdou po tobě všichni. Prachy, neprachy. Kdyby tě náhodou sebrali, drž jazyk za zuby a já tady s konciliérím se o tebe postaráme. Dovedu být vděčnej k lidem, co mi pomohli. A těch, co mě zradili, už moc není. Kapiš to? Ano, pane Salieri. To jsem rád. Dneska to můžeš vrátit těm parchantům, co ti rozmlátili taxík. Aspoň uvidíme, co v tobě je. Morello má bar, kam chodí všechny ty jeho gorily. Všichni mají auta za plotem vedle baru. Když budeš šikovnej, už je tam zítra ráno mít nebudou. Takže si teď zajděte k Vincenzovi pro věci a k Ralfovi pro auto. Myslíte, že vás nesklame? Já bych mu tolik nevěřil. Poprvé odmítl a teď přijal jenom proto, že mu nic jiného nezbývalo. Uvidíme, Frank, uvidíme. Spíš by mě zajímalo, o co jde Morellovi. Chce mi opravdu vyhlásit válku? Vincenzo je Donův expert na zbraně. Táhnou to spolu už od mládí. Je jedno, co bude štít, jestli špuntovku nebo kanon. Vincent to sežene. Vždycky před akcí si za ním zajdi. Buongiorno, Vincenzo. Čau, Pauli. Tohle je Tom. Právě u nás začíná. Já zdravím tě, Tome. Co potřebujete? Jedeme na nějakou akci a potřebovali bychom něco, čím by se dalo nejlíp zničit pár bouráků. Na to by měla stačit tahle klasická sportovní pomůcka. A kdyby ne, mám tu ještě pár koktejlů. S těma ale fakt opatrně. Jasně, Vincenzo, díky moc. Tu pálku doneste zpátky, ta je synovce. Jasně. Ralf, který ho teď poznáš, je úplnej magor, ale s autama to opravdu umí. I když mi není jasný, jak takovej magor může vůbec něco umět. Ale prostě tak to je. To je návštěva. Ahoj, Pauli. Zdravím, Ralfe. Koukám, že pořád ještě kulháš. Ralfe, to je Tom. No,
Když mu Tome přivezeš kradený auto, udělá z něj tvůj majetek. A nikdo nic nepozná. Ralfe, Tom se mnou jede na akci. Prej pro nás máš nachystaný auto. Jo, tady stojí. No, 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 není to žádný zázrak, ale mělo by to stačit. Je úplně jednoduchý ukrást, má opravdu mizerný zámky, podívejte. Díky, Ralfe, a my jdeme na věc. Tak jo, dáme páni, já jsem zpět a už se nám načítá Molotov Party. Už to bude, yes. Tak jo, dáme páni, já doufám, že to běží jakž takž v pohodě, že je dobrá vyváženost zvuku s mým mluvením a prostě ze hrou a tak dále a tak dále. Každopádně berte tento díl ještě jako takový testovací. A budu rád, když mě napíšete pak vlastně vaše ohlasy k té hře. Jak se vám to líbí, jaká je vyváženost zvuku a tak dále a tak dále. Mám pocit, že tohle trošku cuká s tím OBSkem. Nevím, možná se mi to jenom zdá. Je to prostě tou hrou, no. Nevím, ale teď to běží celkem v pohodě. Nevím. Uvidíme. Jako jsou tam taky mírný dropy, já to jdu na high detaily, jako na vysoký. Nevím, jak moc to vytěžuje. Nevím, jak moc to vytěžuje procesor. To OBSko. Takže mi napište, jaký je tam poměr zvuku vlastně s hrou, mikrofonem a tak dále, jo? Ať prostě a obrazek je případně, jestli mám teda snížit detaily, nebo já nevím, poradit mi, nechám to na vás prostě. Jestli by prostě, jak to prostě v těchu, prostě to na starým noťasu, prostě když jsem otečil na noťasu, tak to nebylo vidět, jak se z toho kouří, když to jede prostě na kopce, už to nemůže, to je zajímavý. To vidím teďkom poprvé. Každopádně měl by být lepší zvuk už z mikrofonu trošku. Už jenom z toho důvodu, že už by to nemělo být slyšet zvuk ze hry. Protože že když jsem to natočil, vlastně jsem tento díl už točil, je to a to ještě na starém noťasu. A byl tam normálně slyšet zvuk ze hry i v tom programu, v tom Audacity, přes který nahrávám jakože normálně mikrofon. Tam byl slyšet zvuk i ze hry, ale o trošku opožděně, což jako asi víte, že by to nebylo ideální. Nějaký takovýhle let play poslouchat. Tím pádem jsem to nevydal a říkám, počkám, až prostě budu mít tenhle počítač a vydám to až teďka. No, každopádně já si myslím, že to bylo tím, že jsem měl v notebooku jenom jeden vstup, jakože na mikrofon a na sluchátka. A já jsem to měl rozdvojený vlastně. Takže zniž se. Tak jo, rozbijem to. Má
do kopce. Bum. Nastoupíme tady do auta. Všechny si vody tam. Do pohodu. Tak. Jak on se jmenuje? Ty kráso, no, ne, se ne. Pauli. Zajede tam tou starou hertičkou. Já jsem včera hrál dáma paní GTAčko. Pětku. A tak tam je úplně jiný poměr zatáčení, jo. Když jsem si play. Takže snad to bude dobrý. Ale myslím, že to běží v pohodě, musím zaklapat. Protože se ten fakt v pohodě to běží. Doufám. Policajti, tak úplně nebudem dráždit. Jinak si udělejte v sobotu večer čas, tak kolem 6-7 hodiny. Plánuji vyzkoušet stream na YouTube, prostě živé vysílání z her. Uvidíme, jestli to chytne. Budu tam mít kamarády, takže to bude v pohodě. Budu hrát asi Payday, Dead by Daylight si zahrajem. Zkusíme i 7 Days to Die. Takže určitě, možná i to GTA 5 půjde. Takže uvidíme. A možná taky dáme paní, což si myslím, že asi jo. Tak bude The Forest, takže bude to v pohodě. Možná to ani nebude v 6 hodin, já třeba začnu v sobotu už tak kolem páté hodiny začneme se streamem, takže doražte na můj kanál. A začneme se streamem tak kolem páté, než budu hrát sám hry nějaký a tak. Mám v plánu, že zkusíme si zahrát Stranded Deep. A potom přijdou kluci vlastně. Tak budeme hrát už ty multiplayerovky. Když tak pak do chatu můžete psát, co chcete za hru, já vám hodím nějaký seznam do popisku a můžete si napsat, co chcete hrát, nebo co byste chtěli vidět a já to pak podle toho nějak poskládám. Tady v tomhle popisku to bude ty hry, takže v popisku tohle videa. Takže si pak vyberete, co chcete. Tak, já si pak dlouho nahráváme. Ještě máme nějakých 18 minut, což znamená, že je v pohodě a na pohodu to zvládáme. Podívejte se na ukázku a já pak budu pokračovat dále ještě. Tak jsme tady, pane. Výborně, posaďte se, šlo všechno hladce. Jasně, pane, to je machr. Nestačili říct ani B a byli bez bůráku. A než se z toho vzpamatovali, byli jsme v tahu. Morello teď asi nemá moc radost. Opravdu? To mě těší. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Je mi ctí, pane. Prošel si křestem a my všichni máme nového přítele. Rád si ho vezmu do party, pane. Je vidět, že fakt nemá strach a pálí mu to. Je to tvrdý chlap. Výborně. Jsem rád, že jsem se v tobě neskloval, Tome. Teď si na tebe připijeme. Děkuju. Tak jo, dáme na páni. Získali jsme auta. Super. A jdeme na běžnou rutinu. Nemělo by to být nějak moc extra dlouhý, takže v pohodě. Dneska je potřeba zajet na pár míst, vybrat poplatky za ochranu ve dvou restauracích a motelu za městem. Byl z motelu se minule s platbou opozdil, protože měl nějaký problémy. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Možná jsi slyšel něco o tom, jak zločinci odírají obchodníky pod různými hrozbami. To rozhodně není náš případ. Lidi, kteří nám platí za svoje peníze, dostávají služby, které jim policie rozhodně nemůže poskytnout. Minulý měsíc třeba tady Sam a Pauli vyřešili vcelku závažný případ násilí v jedné rozkošné restauraci. A myslím, že ke spokojenosti majitele se tam už nikdy nic nebezpečného nestane. Ty budeš ale stejně jenom řídit. Vybírat bude Pauli a Sam. Je to jen běžná rutina.
Řekni Ralfovi, ať ti dá nějaké auto a můžete jet. Ano, pane. No a my se spolu napijeme. Co říkáš, Franku? Tak rávání, já jsem tady ukládám pomínku, takže držte. Tak. Na ten streamec. Pohoda. A jdeme teda tady. Zatím mám. Ale jo, trošku to není úplně optimální. Ty jo, na stole mě rychle to přepnu na střední. Tak. Tak jo. Ahoj Vincenzo, potřeboval bych nějakou bouchačku. Zdravím tě, Tome. Stačilo by ti tohle? Než si to přeplo, jo. Ty rychle v kontrolem. Jasný, Vinči. Vinči. Jasný, yeah. Dneska jistě jde nepoužu. Ok, nepoužu, ale... Dobrá. Tak. Mám to na přední hlouka. Ale ještě teda rychle. Nechci. Ovládání asi upraví už citlivost míření, protože je to moc velká. Takže jo, je to lepší. Tak. Tady si skočíme zatím za Ralfem. Tak. Než si zase na to vzpomenu, jak to je. Dal jsem dokupit to, co si posledně přivez. Je to dobrá mašinka, Tome. Má skoro 60 koní a jede slušnej 120. Má 4-stupňovou převodovku a posilovač brzd, prostě paráda. Taky jsem koukal, jak by se dal co nejlíp otočit. S tímhle jsem taxikařil, do toho se umím dostat, Ralf. Dobře, pak tady mám ještě jeden kousek. Má nějaký 40... Spěchej! Není to žádnej zázrak, ale na dobrý pojíždění to stačí. Do něj se dostaneš snadno. Stačí si vzít tady tu věcičku a tadyhle strčit chvilku tam s tím šťourat a jak to cvakne. Ok, paní. Dobrý. Vyhrál to, dobrý, to bude super. Jeden pro... Ačka. A jdem. Come on. Kolik máme času? 13 minut, tak to si myslím, že perfektně postíháme. Vydriftnu. Bum. Tak. OK. Nejdřív pojedeme do jedné destinace. Pojď tímhle směrem. Mně to přijde, že to tak jako seká trošku mikro. Jenom v tom Salieri baru. Nevím, no. A nevím proč, ale tyjo, teď to by prostě nemělo jako dělat. Já fakt nevím, co tady dělám, co dělám blbě, prostě v tom, ten počítač by to měl úplně v pohodě utáhnout. Takže to myslím, že v tom nějak úplně problém nebude, no. Nevím. Možná tím, že mám desítky a ta mafia, nevím, fakt nevím. A ještě k tomu to OBSko, nebo že to prostě neladí z OBSka. Nevím, já doufám, že jiné hry už budou prostě tak jako víc v pohodě. Uvidíme. Každopádně teďka bych chtěl k mafii rozjet ještě jednu hru. Nějakou let's play. Takže uvidíme.
jak to bude vypadat a jak to dopadne. Každopádně já vám tady pod to video hodím seznam prostě věcí, který prostě seznam na stream, co, jaký hry budou a tak dále, co se bude streamovat. A potom vám hodím ještě pod to, vám hodím prostě seznam na výběr her, které chcete let's play. Jako z které chcete prostě vidět let's play. Jak takhle mafia, že vlastně, že. A Pauli jde. Takže to vám tam hodím všechno. Tak jdem. Ať si vyberete. Tak. A to tady šmiknu, a co se zdržovat, že? Pardon, pohoda. Tady je třeba rozjet se uřádně do toho kopce. A my jsme to jeli s přehledem, pěkně na 45, možná na 50. Jo, pěkně na 50, jsme to vyšupali nahoru. Houbokem, jo, to je drobno a... My víme přece, my víme. O můj bože. Policajt mě viděl, ale to úplně netrápí. Pěkně. O můj bože. Jo, přesně to jsem chtěl, protože potřebujeme strašně málo životu, takže... Rukolek to mezi něma pěkně cvrknul. Nevadí. Nevadí. Pěkně. Aspoň jsme trošku zastavili, že tady je policajtí pohoda. Tak. Hopnem tady dolů. No a co to budeme objíždět, že? Pohody z jahodys. Tak. Pozor, dědulo. Co to bylo? Chcete mi říct, že patník na chodník mě tak vyhodil, jo? Patník o chodník, cože? Ne, patník chodníku, jo? Pane bože. OK, dobrý, pohoda, jedeme pěkně. Do toho baru. Pompej bar, jo. Pamatuju si to. Smrtní. OK. Se přesuje. Na poru. Škodej, že tam ti si mě nevšiml. Tak si to objedem pěkně. Tak, mají každý 77 životů, že? To je dobrý, já mám 91, já jsem nejvíc v pohodě. OK, už máme každý o život míň. Vystup, Pauli, já se otočím zatím, jak tam budeš. Jde zovnitř. Ježišmarja, děláte si prdel. OK. Sorry. Jinak dáme páni, nebudu mluvit, prostě teď se mluvám za to prostě slovo, co jsem vypustil z úst. Budu se snažit prostě nemít prosté let's playe. Ale jsem velký nervák a někdy to prostě rejčnu trošku, takže tak. Jeden Pauli, pojď rychle. Na venkov, jej! Já mám pocit, že ten dubbing není moc slyšet, ale uvidíme, jak vám bude vyhovovat, jak vám bude slyšet. Jako mám pocit, že tam hra není místama optimální,
úplně, aaa. Ale místama jo, prostě jak to zvládneme, jak to přežijeme, uvidíme, jak to bude do budoucna. Myslím, když mi napíšete nějaký nápad, jak to spravit, nebo pokusím si to vyladit, ale myslím, že to úplně nevadí, jako jede to v pohodě. Takže, pohoda. Tak, jedeme tady tenhle čertův kopec, který bude trvat strašně dlouho, než to vyjedem. Už se nám kouří z motoru. Já doufám, že to vyjedem, protože si mě trošku klepne. A už jsme zařadili na jedničku a pořád klesá nám rychlost, pořád nám klesá rychlost. Pod 15 se nedostaneme. Pod 15 se nedostaneme. Oh, yes. Dobrý, pohoda. Tak. Tak jo, airport. My nejedeme na airport. My jedeme do motelu za městem. Chci se vyspat. Jo, šel jsem spát zase až někdy, jo. Jednu ráno asi, vstával jsem brzo. Takže tak. No. No je vtipný, že dneska ještě škola. Já už jsem doma dneska, protože jsem měl akci jednu takovou, takže... Takže tak. A... Tím pádem můžu být doma, no. Takže aspoň říkám, tak natočím let's play, než půjdu prostě na oběd. A bude to fajné. Tak jo, už bychom tam ale mohli být, tak to jsem mimo mapu, já vím. A nevím, proč jsem se na ní to dělal. Když to paně cajtí a... Je trošku znervózní. Už bych tam ale měl být, protože už mě to znervozuje, že jdu nějak moc daleko. Úplně optimálně to není, jo. Tahle situace. Aha, už vidím Clarku v motel. Je to Clarku v motel. Tak, výborně. Oh, teď se seká ukázka, teď se trošku sekala. Nevím, jak to bude vidět u vás, doufám, že ne rapidně o moc víc, jo. Počkej tu na nás, Tome, za chvíli jsme zpátky. OK. Tak my jdeme na to. Já chci mít plynulý let's play, proč to tak dělá, proč? Možná bych si měl koupit frapsty, nevím. Uvidíme třeba do budoucna. A teď toho bezko si myslím, že je dobrý na streamy a tak. Jinak. Ten stream bude první, takže nezaručuju, že bude nějaký moc kvalitní, nějaký moc dobrý, akce. Protože vůbec to nemám vyzkoušený, jako nejdřív to vyzkoušíme a tak, ale... Uvidíme. Pane bože, Pauli! Ty kurvy, postřelím vás. Dáme páni, až teď jsem si uvědomil, že jsem zase řekl zprosté slovo. Já to, pokusím se to vypípnout, pokusím, jo. Nebo to slumím, nevím, ale něco s tím měl. Nebo tak nic, ale... Protože s tím neuběhu. Ne, v pohodě. Tak, tady máme psek, jo. O, vylez, tak, tak.
Tak jo. Tomika. Ty jo. Tak jo, pojď se. Ty mám HP. Tak jo. V pohodě. Stávej samé, je po všem. Teď nám trošku pak uberou hápka, no, ale v pohodě. Tak zbývá 15 vteřin do konce našeho let's play. Trošku bude další, no. Boom, ou. Jo, to říkal ve pohodě, že je to on takový drsný prostě. Stechní. Tak, ten. Pohle. A je to. Za chvíli jsme v autě a už bude. Přesně. Neboj. Já mám trošku chcípneš, ale v pohodě. Popovaž se něco na mě zkoušet, mě nebo jebeš. Jasně, kamaráde, hlavně v klidu. Všechno je OK. Klidně běž, nic se neděje. Popovaž se něco na mě zkoušet. Ne, já sundám. Dostaň ho. Jedna ta stráha už. Už mě jako odjel, jo? To bude jako řidič. Se úplně mě nezajímáš. Mě spíš zajímá, že mě nejde auto. A já ho asi nedoženu. Jo, dobrý, ani mě to načetlo. Dobrý. Pohoda. Uvidíme tě. Uvidíme hra. Pojď sem, hošku, pojď sem. Wow. Proč jdeš tak pomalu? Přidej. Ale jde to, to je hlavně. Štěm náboj. O můj bože, kam až to jedem. Opa. Sedne, až ho chytnu. Protože ty mi neujedeš. Ty mi neujedeš. Pěkně, já jsem ho zabil v autonehodě, jo, hoda. Tak jo, dámy a páni, podívejte se na ukázku a to bude konec dnešního let's play, já se pak s vámi ještě raz loučím a teď se podívejte.
Tak takhle jsem do toho spadnul. Nejdřív obyčejný řidič a najednou ze mě byl vážený chlapík. Přišlo vám normální zabíjet lidi? Obvykle z toho nikdo nemá moc dobrý pocit. Ale víte, já nepatřím k těm týpkům, co se udělají, když vidějí krev. Nepotřebuju násilí k životu, ani nevyhledávám konflikty, ale taky nemám žádný výčitky. Oni s náma prostě chtěli vyjebávat, tak jsme vyjebali my s nima, bez pardonu. Prostě mi to bylo jedno, nezajímal jsem se o osudy jiných lidí. A i kdybych se zajímal, tak se na to dá zvyknout. Všichni říkají, že jde o biznis. Rodina drží pohromadě. Je to změna po tom, co žijete sám a každý na vás kašle. Najednou máte úctu všech lidí, co potkáte. Všichni vědějí, že jim můžete pomoct, ale i pěkně posrat jejich život. Takže se vám každý snaží zavděčit. A co policie? To vám prošel takovej masakr jen tak? Neměli jste žádný problémy? Vy přece děláte u policie, tak byste to měl vědět. Určitě víte, že mafie ovládá celé město. Rodina Salieri vydělává přes 25 milionů dolarů ročně. Noviny toho byly plný, ale nikdo nic neviděl. Pokud chtěl zůstat naživu. Úředníkům jsme vypláceli každý měsíc 6 tisíc dolarů. A vaši lidi na to zvysoka kašlali. Důstojníci od poručíka nahoru měli chlast za režijní cenu a v případě zvláštních akcí samozřejmě dostávají úplatky jak od Salieriho, tak od Morela. Případ uzavřen pro nedostatek důkazů. Někdy pro nás dokonce policajti převáželi zásilky chlastu. Řekl bych ale, že o tom jste musel někdy slyšet, ne? A co vaši dva přátelé? No, byli na tom líp, než by se mohl zdát. Salieri měl pro svoje lidi hodně dobrýho doktora, který se navíc neptal, kde přišel Pauli k té díře v noze. Za pár týdnů byli v pořádku. Jediný, kdo nám dělal starosti, byl Morello. Chtěl se stát nejvyšším kápem, což samozřejmě Salieri nemohl dopustit, pokud se nechtěl nechat někým ovládat a stát se jenom tím druhým vzadu. A to on samozřejmě nechtěl. Víte, Donem se člověk stane kvůli touze pomoci. Nezávislý na jiných zákonech než těch, který si sám vytvoří. Tak je to, pane detektive. Aby nemusel poslouchat nikoho jako jste vy, aby byl jenom svým pánem, nezávislý na policii, státu, prostě na nikom. Proto se stane člověk Donem. Salieri a Morel ale byli dva. A oba dva chtěli mít všechno. Zatím se dělali jenom takový menší naschvály, ale každý věděl, že až to rupne, bude to ostrý. Rozdíl mezi těma dvěma byl ale v jejich způsobech. Slyšel jsem o Morelovi takovou jednu historku. Omlouvám se, pane, já nevím, jak se to mohlo stát. Ty idioté, víš, co jsi udělal? Nechtěl jsem. Víš, kolik stojí tohle auto? Já jsem měl pomalu, pane Morello. Já nevím, jak se to... Chceš snad říct, že já jsem naboural do tvého auta? To ne, pane, já jenom... Opravdu, já jsem chtěl jsem... Žádnej bastard mi nebude překážet cestě! Salieri si prostě budoval respekt jako obchodník. Takže každý věděl, že se ho nemusí bát, pokud nebude dělat to, co nemá. Taky věděl, že když bude něco potřebovat, může přijít a pan Salieri mu rád poradí a pomůže. Tak si Salieri dělal přátele, často pomáhal lidem z různých malérů a to samý čekalo od nich, když bude potřebovat pomoc on sám. Když ho někdo podrazil, je jasný, že se s ním nemazal. Protože když ho někdo podrazil, porušil jasně daný pravidla a všichni věděli, co je v takovém případě čeká. Morello byl ale cholerický bastard, který si budoval svoji pozici násilím. I jeho přátelé se báli. Kdybych si měl vybrat mezi Tuberou a Morelem, asi bych dlouho nepřemýšlel. OK. Dámy a páni, tady začíná naše nová mise, ale my to pro dnešek ukončíme. Já vám děkuji, že jste si shlédli dnešní Let's Play, doufám, že se vám takový testovací, doufám, že se vám aspoň trošku líbil, pokud ano, nezapomeňte hodit palec nahoru, odběr, napsat nějaký komentář a video můžete i zazdílet, budu za to velice rád. Do komentářů pište takové ty věci, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, co vylepšit, co spravit a
a tak dále, však víte, na co jsou komentáře, prostě vyjadřete svůj názor, pokud možno slušně, ať to prostě vypadá nějak, ať tady netvoříme zbytečnou nějakou špatnou komunitu na YouTube. Tak, to by bylo asi vše, já se s vámi loučím a do dalšího dílu Mafie 1, si vyberte nějakou další hru, kterou chcete natáčet, no a do té doby, čau, ahoj.